Ahoj všichni, tady se vás Jisitemena, vítám vás u dalšího videa na mém kanálu. Dnes se podíváme společně na hru Aven Colony, přesně tak, ladies and gentlemen. Jedná se o betu samozřejmě, to musíme na začátek dodat. A také bych chtěl poděkovat vývojářům, kteří mi tuto hru poskytli k dispozici. Takže thank you so much, I appreciate it. A teda netuším, jestli se na toto video koukají, ale tak je slušné poděkovat. A o co se jedná? Jedná se o budovatelskou strategii, když bych to tak měl shrnout, tak se mi zdá, že je to nějaký takový smíchaný Banished, ano. Nevím, jestli úplně SimCity nebo City Skylines, ale jako stavíte tam, dalo by se říct město futuristický, ale to za chvíli uvidíte sami, ale mě to spíš jako spíš se nakláním k tomu Banished. Protože je to tam vlastně o tom zařizovat pro ty obyvatele to jídlo a tohleto, jinak vám prostě vymřou. Možná, že se mi to v tomhletom videu stane, v tomhletom dílu, protože já předpokládám, že bych z tohle natočil i nějaký pokračování. To mi taky připomíná, že bude ještě pokračování z Planet Coaster, ale to sem teď úplně nepatří. A jdeme se teda do toho pustit. Možná trochu bude problém s vertikální synchronizací, bohužel lepší obraz toho fakt nevymáčknu. Takže uvidíme jak to dopadne. Uvidíme jak to dopadne, prostě to trošičku řeže snímky. To je takový trochu nepříjemný, ale bohužel pokud se tady podívám do options, ne do kreditů teda, tak tady můžu dát maximálně automatic render kvality, což asi nechci jak v aktuální chvíli, ale nikde tady nevidím anti-aliasing efekty, distance, blablabla, resolution, vertikální synchronizaci, která by mi v tomhle tom jako docela hodně pomohla, ale bohužel tady nikde není. Pokud víte, jak by se to dalo nějakým způsobem opravit, tak mi když tak napište. No, tak jo, dám se do toho pustit, takže dáme new game a já asi nevím, jestli chci dělat úplně mission. Nevím. I když teoreticky vzato bychom jako to mohli zkusit. A dáme si sandbox. Zkusíme sandbox. Víte co, jako cítila sandbox, jako prostě. To je jedna velká láska. No a jaký si vybereme teda mapku? Máme tady Sandy, která vypadá fakt jako epicky. A hodně mi, jako ty mapky mi docela připomínají No Man's Sky teda. Třeba tahletá. Co bysme mohli, tyjo. Prej, že na téhletý hra je hodně lidí, to Aven Colony, takže bysme dali, to co dáme, tyjo. Kdyby se dala nějaký ten zimní, zkusíme nějaký ten zimní. A tak zkusíme tady Tanary. Uvidíme, jak to bude vypadat aspoň. Starting resource, medium. Normal, mission objective. No, tak to asi necháme. A možná, že bych mohl vypnout, ale to. Kde to tady je? Cargo, referendums. Asi vypnu ty referenda. No, to mi připomíná trochu Tropico, no zase. No, tak vidíte to, tak do toho ještě můžeme přimíchat s Tropico. Taková zajímavá směs. Taková fakt zajímavá směs. Hodně, ano, Banished, Tropico. Fakt special. Možná za chvilečku uvidíte takový jako hodně zajímavý screen, který mi jako přijde fakt jako z No Man's Sky. Počkejte, ukážeme si to hned. Jdeme na to, už se to loaduje. Wow, to vypadá ale epicky, fakt nádherně, jako. To je fakt super, to se mi líbí. To se fakt podařilo. Tak, furt máme loading screen. Hele, koukejte na to, jo. No Man's Sky. Ne, ale tak to je náhoda, že jo, to jako asi vývojáři jako nepředpokládali, nebo nechtěli okopírovat. Ale tohle mi prostě připomíná ten screen z tohoto, no, z No Man's Sky. A trošičku se mi to laguje, trošičku více mi to laguje. Trochu hodně se mi to laguje. Tyto asi nebudou úplně vyladěný, tak já dám automatic render quality. Uvidíme, co to vymáčkne. Čeby? Uvidíme. Jo. To už je lepší, sice je to takový jemně rozostřený, což se mi úplně jako nepáčí, ale co s tím asi nedělám, nevím. Asi nic. No, tak vítá vás naše kolonie. Takový začátek, můžeme se tady kolem sebe podívat. Vypadá to naprosto epicky teda. Vypadá to hodně epicky. Wow, tamhle slunce, který se hýbe, takže jde na noc.
A vypadá to tady fakt krásně. Vypadá to tady fakt krásně. Co se týče hudby, tak taky krásná, epická prostě, jo. Prostě to k tomu sedí. A já už vidím, že tady mám postavený ty, že tady mám postavenou farmu. Efficiency 60%, no. Vždycky je to vlastně o tom, že když už postavíte něco, že jo, tak do toho to prostě potřebuje ty zaměstnance. Jo, a to hudko se mi jako, mi přijde, že je docela podobný City Skylines. Nevím jak vy, ale mi prostě přijde stejně jak City Skylines. Rozhodně je tady stejný ten timer na stejné straně jako v City Skylines. Takže tak, no. Můžete udělat tunel. Já totiž vždycky mám takový jako problém, že teď jsem to hrál asi dvakrát, hrál jsem to na streamu. A měl jsem docela velký problém s tím, že... mi to prostě vyhynulo. Že neměli jídlo, no. To byl fakt jako průšvih. Ale teď to leze nahoru. Že jo, plus 0,6, musí to být v plusu. Leze to nahoru, nebo ne? Jo, leze to nahoru. To, co tady máme problém, tak je voda. Voda je docela problém. Takže water pump... Podíváme, kde bychom to tady mohli vycucnout. Jo, ale tam já nedošáhnu, tyjo, tam budu muset dělat asi tunel, tyjo. To jako není úplně šťastný, teda. Jasně, tady budeme dávat elektra. Ježiš, to je krásný, tohle. To je tak krásný. Sice nemuselo by to být tak rozostřený, ale to je tím... tou render kvalitou, ale aspoň se nám to neseká. No dobře, tak se vrátíme zpátky. Zkusíme to dát teda někam sem asi, no. Tady to vypadá, že by to mohlo něco být, je to tady trochu modrý. Tak to sem zkusíme dát. Tak, za chvilku sem přiletí tenhle ten, řekněme tomu, jak se to jmenuje? Můžu na to klepnout? Myslím, že se to tady stejně někde staví. Jo, dron, je to prostě dron, dobrý, to jsem chtěl říct. Máme tady tunel, který můžeme takhle pěkně napojit. Strašně se mi líbí to, že v tom tunelu fakt chodí ty lidičky, což je strašně krásný, fakt strašně krásný. A teď nevím teda, jak to tady... No, zkusím to takhle. Taky mě štve, že to úplně musím takhle vždycky vytahovat ten. Nebo možná, jestli na to není nějaká zkratka nebo něco takovýho, to bylo celkem fajn. No, Mendron má co stavět teda teď. Tak a máme tady vodní pumpu, která ještě nepracuje, protože to tady ještě nemáme propojený. Já to nebudu zrychlovat, budu tak nějak se snažit z tohohle lámat svoje pocity. Líbí se mi to hodně. Doufám, že vývojáři udělají update na tu vertikální synchronizaci, protože nevím. Bych to možná musel asi, možná, že to by tomu pomohlo, kdyby... Já to takhle, jo, abyste pochopili, já to nahrávám přes broadcasting PCčko, jo, takže vlastně ve okně je mi to prakticky k ničemu. A nicméně nevím, no, proč to řeže ty snímky, jako mě je to trochu řeže i tady normálně na druhém monitoru, takže ten náhled z té hry a někde tam ta vertikální synchronizace není, takže to pravděpodobně budu muset asi vydržet, jo. Jako u vás to řeže víc než u mě, no, teda ty snímky, no. Možná, že by tomu pomohlo to snímat v 60 fps, no. Což ale nemůžu zase ve Full HDčku, tak do příště to, když tak ještě trochu poladím, no, snad to vydržíte. Tak, jak to vypadá tady. Tady máme baráky. Jo. Tak jo, takže vodu bychom teď jako měli, nevím, co to dělá, ale máme tam dva zaměstnance. Když jsou OK, mají zdraví v pohodě, štěstí, jo, a vidíte, že je to docela propracovaný. Tuším, že nevyrábíme, já udělám určitě ještě to jídlo, protože jinak to dopadne špatně. Jo, vidíte, že tam máme celkem docela dost zaměstnanců, tak bychom to klidně mohli ještě rozložit. Můžu to třeba nějak upgradeovat? Jo, můžu to upgradeovat, tak to je fajn. Přiletí dron a upgradeuje to. Jo, upgradeujem to, určitě to asi upgradeujem. Jako, myslím si, že není úplně nutnost v této hře nějak uhánět dopředu. To jako určitě ne. Jo, a mám mission. Jasný. Sandboxovou mission. Jsem se imi klony... Jasný. Self objectives popular... Jo, jasně. Mhm. Jo, tak jo.
tak máme dosáhnout populace 50, teď máme populaci 21. 21. Už je to docela blízko. To je docela blízko, to je docela blízko. Wow, co je tohleto? Jo, my tady máme ten depot, jasný. Jinak dron myslím, že vylítává tady z toho. Jo, tady z toho vylítává. A teď když se takhle koukneme do toho města, to můžu krásně ukázat. Někde se tady někdo bude určitě potulovat v těch tunelech. Jo, tady vidíte to, jo. Ty lidičky tady, jak se procházejí, ne? To je strašně cool, to se mi strašně líbí. To je super. To je super, to se mi fakt páčí. Nehostinná to krajina, že ano? Jak to vypadá s elektřinou? To může být taky docela velký průšvih totiž. Já bych potřeboval víc těch zaměstnanců, no. To bych jako potřeboval. Kolik tam toho je, no? Potřebuju jeden. Počkej, co tady to píše? Shift click to close. Jo, takhle, já si můžu to vypnout, ten... No to já ale nechci, že jo? Protože já chci, aby tady bylo 10 z 36 habitants. No a nevím, jak je mám jako přilákat nějakým způsobem. Abych řekl pravdu, tak jsem se nakonec nepodíval ani na to video, jak mám to začít stavět nebo něco takového. Jak to, jak jsem si, bude to challenge, zkusím to sám. Geotermal generátor, tam pracuje hodně lidí, to jo. Tak geotermálka by měla být v pohodě, ne? Jak to tady vypadá? Air quality je v pohodě. Storage není plnej. No, to je v pohodě. Ještě možná teda, já nevím, no, čím bychom jako mohli začít, aby to zase neschytalo něco. Nevím, jestli mám udělat nějaký barák nebo něco takovýho. A fakt nevím. Jak to vypadá s tou vodou? Hele, teď je to na nula. Tak jako nějaký tam máme teda, ale chtěl by to prostě víc, no. A já nevím, jak to mám udělat, tak budeme se stavět víc baráků. Tak jo, no, tak já jeden postavím tady, jo. Nevím, jak to dopadne, ale tak... Uvidíme. Zkusím jeden postavit tady. Já se trochu bojím. Protože to jídlo pro nás je velmi, velmi důležitá věc. A už je tady winter a to je zlo. Ne, že by tady zima nebyla furt, jako jo, ale tohle bude trošičku horší zima, kdy prostě budete mít problém, kdy se sníží vlastně ten výkon těch farem. Co, kolik jich tam je? 216, 316, pojď ke mně. Hele, dobrý to jo. To je v pohodě. 516, Výborně, výborně. To se mi líbí to jo. Možná, že to začnu ještě v pohodě to jo. No nicméně, asi bych ještě... neblbnul a zkusil bych ještě postavit, já se podívám, kde to tady vypadá s jídlem dobře ještě. Tohle bych mohl postavit, no. Tohle je zajímavá věc. A zůstaneme asi zatím u klasické farmy. Kde to je tady takový zelený? No, vypadá to, že jako nejlepší to bude tady, no. Protože tady se pěstovat nedá. Tady je to úplně červený. Takže bychom to teoreticky za to měli posunout někam. Když to dám sem, tak to budu mít napojený, což se mi vyplatí. Toho jídla bude fakt jako potřeba. Fakt jako hodně. No tohleto jsem mohl klidně teda zbořit v tomhle případě. Máme to. Ne, to je mining, to nechci. Já to chci zbořit. Teď nevím, jak se to dělá. Jo, takhle kliknu. A tady dám, jo. Dobrý. Ha, cool efekt. Tak, už nám mrzne. Už nám mrzne velmi moc. Začíná sněžit. Jak říkám, no, hodně mi to připomíná ten Banished. Možná, že to na vás bude ale hodnější než Banished. Já teda aspoň doufám. Mám určitě v plánu to zahrát zase na streamu, takže určitě čekujte. Jinak, pro ty z vás, kteří nevíte, já to říkám v každém videu, ale tak pro jistotu, tak streamu teď každý den. Zatím se mi to daří, sice teď mám trošičku životní změny, takže uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. Nicméně, teď těch 14 dní bych vám mohl slíbit, že to snad bude v pořádku a že budu vysílat každý den. To budu mít trošičku volnější, řekněme. Hele, už to tady sází, super. Tak to jede. No a vidíte, že nám to už padá, jo. A tohle průšvih, ale fakt strašný. Jo, vidíte to, že to úplně upadá, úplně strašně moc. A vidíte, jo, je to na nule.
a už to klesá úplně, jo. Teď to začne padat, protože prostě to. Takže teď už jenom prostě čekat na to, kdy ta zima přestane, protože jinak si jako neumím vysvětlit, že bychom to přežili normálně, jo. No, prostě to tady prostě schytá. Mě by zajímalo, co je tamhleto. Tamhleto vzadu. Pojďme se na to podívat blíž. Co pak to je? Oh! To je kargo. A je tam pasta. Je tam pasta korn. Wow, pozor. Tak tohle by se mi docela líbilo. Mimochodem, teď jako mám strašně dobrý pocit z toho YouTube channelu, protože i když teda jako tam moc videa nevycházejí, tak zase na druhou stranu vycházejí videa, který... Víte co, že se vždycky koukáme na nějakou jinou hru, jakože konečně jsou nějaký budovatelské strategie a to mě strašně těší a jsem z toho úplně nadšenej. Jak to můžu vyzvednout? Cargo pod system from the orbital colony ship, construct drone, can equip the content, aha, no drone, takže, jasně, takže já potřebuji drone nějaká, jo. Jsem zvědavý, jak dlouho vydržíme s tím jídlem teda. Zima by mohla rychle odejít. Ježíš, tohle je tak nádherný, jako. Tohle je fakt prostě nádherný. Tam je něco vidět, tam je planeta. Bych se rád oddálil, abych to viděl, ale teď je zamlžíno celkem. Wow, a tam je vidět planeta a ještě jedna planeta, to bude měsíc té planety. Co je tady to? Tady nějaká propadlina. Wow, co je tady dole? Nějaké epické... monumenty. Wow. Tak to vypadá hodně dobře. To vypadá hodně dobře. Jak říkám, first experience, řekněme. Hrál jsem to jenom dvakrát a to, krom toho jsem si ještě nevybral tuhletu mapu, která vypadá naprosto úchvatně. Tady bych řekl, že teklo něco jako voda. Vypadá to fakt krásně. Vypadá to fakt krásně. Tohle je špatný, no. Doufám, že ta zima přestane. Co nejdřív. Nevím, jako jestli bych tam měl třeba postavit ten, jako ten by mi asi hodně pomohl. Zkusíme se vrátit. Jak se vrátím domů? Jo, dobrý. Zkusil bych. Já budu potřebovat. A když to upgradeuju, tak dostanu tam toho lepšího drona? Jaký je na to potřebu? Scuber drone. Aha. Police drone. Já jako myslím... Co to mi napsaný? Warning, low food. No to já vím, že je low food, ale tak já nevím... Že to tady zase, jo. Tohle dopadne špatně, jo. Jak můžu tady udělat tohle, což by mělo teoreticky vzato produkovat jídlo, aniž by byl nějaký větší problém. Jakoby i v zimě. To je 1,3 v zimě. Takže to rychle... Dojdem to rychle postavit. Doufám, že to přežijem, tyjo. No tohle prostě jídlo, to je prokletí prostě tady. A co to chtěl za toho drona? Cargo... No ale jakýho drona? Jo, počkej, ono to není... teď jsem si to dočet, jasný. Jo, dobrý, já jsem myslel, že mám... A to je prostě můj problém, ale nedočítám prostě. A paní na mě mluví. Show overlay. Já vím, že to moc nejde. Tak doufám, že nám pomůže trochu tohle. Ale to nám možná trochu pomůže. Co? Hele, je to na nula. No, tyjo, tohle to se vyplatí, tyjo, tyhle ty. Hele, zase jsme v plusu normálně. No, tohle je velmi dobrá věc. Ale zase je to velmi asi drahá věc, když to tak jako vemem. Hele, ale někdo tam pracuje, ku podivu. Kolik vás tady je? 9 ze 16. Jo, to je v pohodě. To je easy peasy, kolik vás je tady? No, to je nádhera. Tak to je úplně na pohodu. To je dobrý. Tady vás bychom mohli taky upgradeovat teda v tom případě, co? A jo, tak vás upgradeujeme. Budeme tomu věřit. Hele, něco přiletělo. Něco velmi velkého. Myslíte si, že tady přilítají ty? No jasně. No jasný. Jasné.
To je cool. To je fakt cool. Ježíš, to je dobrý. To je fakt dobrý. Jasně, takže tady odsaď nám prostě přilítávají ty obyvatelé. Hele, 2,5 i v zimě, jo. Ale já už myslím, že ten winter končí, ne? Nebo ne? Ta je to? Nebo co to dělá? Je to něco? Já myslím, že jo, co? Jo. Jo. To se zvyšuje i to. Ale tohle to je dobrý teda na zimu, no. Tohle je dobrý na zimu. Tohle je hodně dobrý na zimu. No, tak to je v pohodě. Tak to zvládáme. Potřebujeme se dostat tady k tomu. A k tomu se nám nedostane ten dron. A jak se mám teda k tomu dostat, aby... Počkej, to produkuje, ne? 5,8 per kolonist. To je v pořádku, ne? Jede to nahoru nebo dolů? 70, jo, jede to nahoru. Pohodě, easy peasy. Easy peasy. Lemon squeezy. A teď teda... No jak tam dostanu toho dronu? Jako on ten dron má teda nějaký dosah? Ten dron má teda asi nějaký dosah, ty jo. Když je posadil postavit teda jeden. Jo, no jo, takhle. Jasný. Tak to je potom jasný samozřejmě. Tak to jeden napojím tady. Jo, to vyjde dobře. Ale napojíme tady drona a doletíme proto, protože to nám asi hodně pomůže, protože je tam celkově velmi, velmi dost jídla. 50 těch. Prostě já to budu říkat stavební jednotky, jo. Tak, postaví se nám to krásně. Jež to je krásný. Ono, i když je to takhle teď rozostřený, tak to prostě, to ono to k tomu docela sedí, že jo? Takže to je zase takový jako moc... Je to takový, přijde mi to fakt dobrý. No tak to je nádhera. Ještě kdyby se ta kamera dala otočit směrem trochu nahoru, aby jsme viděli ten pohled, tady vzadu je totiž planeta, jestli se nepojde, jo, tamhle nahoře. Jestli je to trochu vidět. Co tady? Je tady něco? Jo, tady je ten. Tady můžeme vybudovat geotermální tu elektrárnu. Tady taky, tohle je nejblíž, takže tady by se nám jako asi nejvíc hodilo. A... Jo, 8,2, jo, dobře mi, teda to se musím pochválit, protože na streamu mi to všechno vyhynulo. Máme tady nějaký servisy, hele, to jsem se ani nepodíval. Hele, bar, já nevím. Jak to vypadá s elektřinou vůbec, jako jenom tak by the way. 133, to je v pohodě. So far, so good. Hele, pick up. Dojeď pro to, to mě zajímá. Je fakt velmi zajímá. Aha. Wow. A je to. A je to. Máme to? My to asi máme? Asi to máme? Jo, máme? Oh, tak to je cool. Ježiš, to je cool. Myslíte si, že jsou tady třeba i další naházený? Jo, fakt, že jsou, tyjo. Ale až tady vzadu, tyjo. Škoda, tyjo. To je super, takže můžeme brát random suroviny tady odsaď. To se mi hodně líbí. To se mi sakra hodně líbí. Podíváme se sem teda ještě. Zkusíme teda, jak to vypadá. 21 ze 36, jo, ještě se tam narvete. Ještě se tam narvete. No jo, tam se vejdete. Hele. Well done. I'm pleased with the progress of your colony. You may select one of the following. Specific progress have authorization. Nás jídlo. Nebo šest těch. Máme jídlo. Jídlo je pro nás velmi důležitá věc. Děkuji za dáreček. Objective complete. No vidíte to. Vidíte to. Cargo pod. Nádhera. Super pecka. No tak nádhera. Tak co postavíme dál? Můžeme postavit park. Můžeme tady, jo, ten storage je trochu plnej, to jo. Jak to vypadá s vodou? Voda nám zase trochu upadá, to jo. Vypadá to úplně pozitivně teda.
Takže by se to upgradeovali. Recycle nechci. Ono to asi upgradeovat nepůjde, co? Ten už upgradeovat asi nepůjde. To bude muset... To bude muset vytvořit novou, tyjo. A fakt nejde upgradeovat? Možná jak je to tady předsunutý na to? Asi jo, no. Asi to nejde. Recycle je tady jenom. Co je vlastně? No, dobrý. Water pump. No, tady je to asi nejvíc modrý. Ale je to strašně daleko. Je to prostě strašně daleko, ale tak to bychom měli nějak zvládnout. Spíš jako čeho se bojím. No dobrý, tak já to dám ještě tady někde vedle. Třeba sem. Čeho se jako asi nejvíc bojím. Je ale to, že nám dojdou ty stavební jednotky, budeme v háji. Rich population 100 a dostaneme za to pastu a stavební jednotky. Tak to je celkem fajn, ale jenom 6, tyjo. Já bych to začal vyrábět. Koukneme tady statistiky. To je super. Copak? Building not connected. Ano, já vím. To je super, že na vás ta budova takhle krásně červeně jako bliká, že... Ne, mě si nepropojil. Tak uděláme tady tunel. Můžeme se podívat tady na vzduch. Super. To jako... Bych řekl, že bude důležitý. Oni musí teda ven ve skafandrech. To je jako samozřejmý. Takže musíme vyrábět nějak vzduch. Tak, tady produkujeme teda to jídlo. Tohle se fakt vyplatilo. To je fakt dobrý, hlavně teda pro tu zimu. Jasně, co máme tady? No, jak to jsem rád, že se usmíváte. Jsem doopravdy rád. Jak to vypadá tady? Jo, to je jako s drunkem, jasný. Jasný. Zatím si nikdo nestěžoval na to, že by tady byly nějaký problémy. Zatím se mi ta hra fakt jako hodně líbí. Je to takovej, je to prostě něco jiného. Ale líbí se mi na tom, že to je to takový jako... Je to smíchaný, ale je to čistý prostě. Jestli mě chápete, je to prostě, jo, působí to na mě dobře. Něco to v sobě má. Cítím to z toho. A když to takhle z toho fakt jako cítím, tak to poruču. Když tak vám hodím, tuším, že to je na itch.io teď aktuálně ta beta. Tak vám hodím, když tak, kdybyste měl o to někdo zájem, tak vám hodím nějaký odkazy zase do popisu, abyste o všem věděli. Jinak teda jako mohl jsem ten přístup do té bety dostat asi už dřív, ale bohužel jsem to trochu zvoral, respektive jsem jim napsal hodně pozdě, takže oni mi to potom poslali ten klíč až v ten den, kdy ta beta se spustila, ale už i tak jako je to od nich hodně hezký, že jsem tu betu dostal prostě jako free, řekněme, takže to je jako od nich hodně hezký. To jako přijde mi ze strany těch vývojářů, že jsou hodně jako nakloněný té komunitě, protože já jsem viděl i videa lidí, kteří mají prostě na YouTube třeba ještě míň odběratelů, než mám já, a taky to dostali, což je super prostě, jo, že vlastně chtějí vlastně zároveň taky jako pomoct těmhle těm lidem, kteří jako natáčejí, podle mě, jo. To je úplně super. Tak jo, zase kecám, tak počkejte. Hele, máme to tam plný, tak to je fajn. Kolik máme? 64. To je dobrý. Hele, mě to normálně jde, tyjo. Já jsem se fakt jako bál, že to zase zvorám. No, to je asi jenom o zvyku. Ten trade hub. Ten trade hub tady máme nebo tady nemáme? Ne, trade tady nemáme. To kolik to bude stát? No já jsem spíš, musíme, víte co musíme, jo? Musíme tady udělat mine. Někde. Uděláme mine. No a mine máme až tamhle vzadu, jo. Nic blíž. Prej nic blíž, ty jo. Tak mine můžeme postavit tady. Tak ho tady postavíme. A co to pro nás znamená? Pro nás to znamená to, že vlastně budeme těžit a vyrábět si ty stavební jednotky, protože bez nich jsme celkem jako
celkem jako v háji, jednoduše řečeno, jo. Takže o to se pokusíme nějakým způsobem udělat. Jo, tady je kolony kontrol panel, to jsem přesně potřeboval. Jasný, inventář. To je super, že takhle máte inventář k dispozici, to je fakt fajn. Já vím, že to není připojený. Aha, wow, to je dobrý. Kopr. Jo, jasně. Dobrý, tak to je v pohodě. Health, jobs, super, úplný, jasný. Pohodička. Tak jo, takže tohle to propojíme. Začneme těžit, kdy to propojíme. Ne, už je tady zase zima. Do prčic, já nechci. Já opravdu nechci. Mě zase začne padat jídlo, tyjo. Když to tady natáhnem, tyjo. Bych to rád vzal někudy tu dymu. Já vůbec nevím. Takhle. Ježiš, ten chudák neví, co má stavět dřív, tyjo. No, 1,2, no. Už máme teda jako plně zase zimu. No to je prostě, to mi úplně připomíná v tomhletom ten banish, tak jako prostě. No, začne vám zima prostě a máte problémy s jídlem a s tímhletím. Takže to... Věc se připomíná, ale zatím mi to jde líp jak banish, aspoň myslím teda. A ježiš, -1. Ty krása, to padá hodně. Jo, jasně. Aha. Lol. Jako jsem nevěděl. Bych chtěl nějakou dopravu, co? Nicméně, teď tam zase začne padat jídlo, což není úplně dobrý. Greenhouse 30, to sežere elektřiny 8, 6 workers, to by tam snad mělo se narovat. Zkusíme tohleto velký ještě? Tady vždycky ty čáry vlastně ukazujou ty rezidenční budovy a jak daleko je to od nich, protože oni pod... Ty krásu, to bylo blízko, ten blesk. A ono to potom ukazuje vlastně, jo, aby si prostě mohli dojít pro jídlo, jo. Třeba tady tím to úplně nevyhovovalo, protože mám barák až tady, že jo. Takže to dáme někam sem, protože tady se to docela vyplatí. Postavíme to. Já mám dva drony? Já mám vlastně dva drony, no jo. To může stavit rychleji, to je fajn. Teda aspoň předpokládám, že to staví rychleji, když jsou tam dva droni, že jo. Doufám. No, tak super, tak uvidíme, co to začne dělat, ale je to lepší. A je to hlavně plný zaměstnanců, což je úplně nice. Tak jo, tak to je dobrý, tak to se mi líbí. A tady si někdo prochází, to je prostě cool. Strašně se mi to líbí. Co je tohle vůbec? Live support modul. Aha, 11 ze 16. Tak to je ještě v pohodě teda. Aha, tady máme toto. Ježiš, to je tak krásný. O, podívejte se na to. No není to nádhera. Třeba je tady nějaká freakem, jenom o ní nevím. Můžu se podívat. Je tady něco takovýho? Teď si to nenabinduju, ani nemůžu. Nevím, no. Byl by tady dobrá ta free kamera, no. Jako třeba v ano. To kolik nám tam toho leze? No, dost málo, teda ještě furt. Jako ono nebude vadit, jako my to jídlo zase nabereme, že jo, ale... Prostě v zimě je to prostě zlo, no. V zimě je to zlo. Vypadá tady 99, tady někdo špatný, co je? Co blblete? Blblikáte červeně, co vám zase ne? Happiness, aha, oni nejsou šťastný. Oni dopravy nejsou šťastný, takže ono se vyplatí vlastně ty budovy, tyhle ty, dávat co nejblíž, protože vidět, že tady mají prostě problém s tím, že o, happiness 62%, no, to je málo. To je dopravy málo. Tak udělat jim třeba, zkusíme jim udělat radost, jo. Jo, ale vlastně pozor. Už teda těžíme,
Už teda těžíme, tady 78, jsou šťastný, tak to je fajn. Ty o takových zaměstnanců tedy. A oni jsou teda šťastný, tak my můžeme rovnou začít teda procesor. Ano, to je přesně to, co potřebujeme. Začít vyrábět, ty vole, je to strašně daleko, ale začít vyrábět tady tu věc. No, já to budu dávat asi do toho centra, to bude asi nejlepší. Začít vyrábět ty, no. Jako tady to tomu nevadí, ale vypadá to, že vlastně ty stavební jednotky lítají, no prostě. Ono asi takhle, jako jo, to, když jsem stavil, jak to tam ukazoval, když jsem stavil ten, no jasný, jo, prostě všechno to napojené na ty rezidenční budovy a pokud tě budete mít hodně daleko, tak oni si budou stěžovat na to, že prostě do té práce dojíždějí daleko, no. Jasný, tak to chápu, to chápu. No, tak by měl být v pohodě, ale už to generuje, krásně to generuje, no tak to je nádhera. Tak jsem si to přesně představoval. No tak to je nádhera. Tak to je super. Samozřejmě, že to může být lepší, ale je to super. No tak jo, přátelé, já myslím, že pro dnešní díl to bude asi všechno. Už to je celkem dost dlouhý. Tak ať si necháme taky něco na příště. A tohle teda bylo první video z hry Aven Colony. Já zatím jako to vidím velmi, velmi dobře, protože ta hra se mi fakt úplně neskutečně začíná líbit a je to fakt něco takového hodně zajímavého, novýho a líbí se mi to, má to takový ty prvky prostě budovatelských strategií, který to má mít a to je fajn. A za chvíli dosáhnu populace 100, no tak to bude 8. A mapka taky není zrovna úplně malá, přijde mi, že je to docela jako slušně prostoru k budování. Takže máme co dělat ještě. Tak jo, takže já vám ještě jednou strašně moc děkuju. Loučím se s vámi. Určitě, pokud máte, jaké máte názory na tuto hru, určitě pište do komentářů. Já si rád počtu. A ještě jednou díky. Díky moc a budu se těšit zase příště. A nezapomeňte. Budujte! Zatím ahoj!